Dobrý den, dámy a pánové, dneska vám ukážu nové video. Tady jsem v Robloxu, co to tady hraní, to máš hovno. Nic neříkám. Find the Brain, to by mě zajímalo. Já jsem to už někdy hrál, ale já teďka jdu hrát ještě Fortnite, jo, takže nemusí být moc dlouhý video. Ale já už jsem to hrál, to samozřejmě, takže už tady něco mám. Já se nějak dostat, takže třeba tam. Ale jako... Jinak jsem tady byl už a blbé je to, že... Musím prostě počkat, no. Tak víme, kde je další věc. Takhle vylezu. Jsem tady. Nechápu, kolik je toho. Ok. Tady už to nadám. Tam bych šel, pomůžte. Počkej, index, podíváme se. Asi ho potřebuji. To možná ještě nemám. Yes. Mama dobrý. Jdeme dál. Ne, jen to posral. To je jedno.